nejmladší dítě tady. Takže pokles. Takže Kristýnko, pověz mi něco o svém kraji. My se zabýváme pěstování plnin hlavně obilí. Máme hodně mlýnů. Prasné děti pracování do obilí. Vyrábí mouku. A co ty jsi nám uviděla třeba po sobě? Máš nějaký něco? Jak bys si teda chtěla ovlivnit sponzor? Chodí se, jak se na tebe krásně dívají, usmívají se. Mají nějakou speciální taktiku? A přesně ti, že já bych na to zasázeli? Že Kristýnka, ona chce, abyste na ní sadili, protože ona je prý nejlepší. I když pochází z kraje, kde se teda jenom pěstuje obilí, tak oni prostě mají speciální tajnou nápadní techniku, kterou nikdy neví. Takže Kristýnko, zase. Zase to je má ten mrštne, že jo? Takže to je výhodně. Ano. Já se zmohla, když jsem to dala. Právě. To umím být. To mohla nespoň to zatápala u nás najdete, s dobrým pocitem odejdete. Tak přijďte k nám, uvidíte.